Tradiční výstavu Vánoční variace otevřeli ve vestibulu Frenštátského domu kultury. Tahle výstava má více než 17-letou tradici a v dnešní době se jí účastní opravdu všechny mateřské školy, všechny základní školy, střední školy, Centrum volného času Astra a Základní umělecká škola z Frenštátu pod Radhoštěm. K vidění jsou také výtvory cukrářů z hotelové školy. Děti letos pracovali na více projektech. Pracovali na jednom takovém tematickém celku na sněhulácích. Tam byly zapojeny děti jakoby z druhého stupně. A pak pracovali s uměleckým dílem. Bylo to, inspirovali se Josefem Ladou, jakoby malířem. Dělali jsme výtvarnou techniku, vlastně klovatinu zapouštění s inkoustem. A někteří školáci pojali adventní a vánoční téma i netradičně. Vytvořil jsem dva sněhuláky s kamarádem. Pan Štelka po nás chtěla něco vtipného, tak jsem nakreslil s kamarádem tady to. Já jsem dělala ptačka s paní učitelkou ve školce. Výstava Vánoční variace je přístupná zdarma až do 20. prosince ve všední dny během otevírací doby Domu kultury a městské knihovny.